Volejte věštce. Dobrý večer, vážení diváci, tady kartářka jedna prolhaná. Takže kdo si myslí, že se sem nedovolá? Je opravdu zbytečný. Tak pojďte, pojďte, jdeme na to. A vždy začínáme brzo. Takže vážení diváci, ty karty říkají ano. 35 a už vás vidím naprosto moc spokojenou. Máte magnet na zadaný chlapy. To je jako kdybyste vyšla zítra z baráku. Taky spoustu dám chodí ke kartářkám, protože se zamilovali do ženatých chlapy. Neudělám radost, když se zamilou do ženatých chlapy. Neudělám. To škoda, tento... Jste nejhezčí ženskou na světě. Tak děkuju. Mějte se krásně, dobrou noc. A my dáme prostě dalším. 906, 70, 90, 15. Chtěl to říct ten divák, měl ten pocit to říct, že jsem krásná, já mu za to moc děkuju. Chcete lásku? Tak pojďte na ní, pojďte se ptát. Pokud máte problémy v manželství. Pavel je vůdce, Pavel je tvrdohlavý. Pavel je člověk složitá povaha. Jméno? Leona. Leona je citlivá, Jelona je jemná, ale je nerozhodná. A takhle holčina. Já se vám ještě podívám. Já ne, že bych se chválila, chraň pán Bůh, ale já musím říct, že minulý týden mi přišly tři dámy a všechny tři postoupili štítnou žlázou. Halo, halo, slyšíme se. Paní Demeterová. Dobrý večer, tady paní Demeterová. A vyskočila mi karta, nevadí. Ty karty říkají, že budete mít i zdravotní problémy okolo žaludku, můžete mít žlučník do budoucna a gynekologické věci. Ano? Takže tak. Mějte se krásně, dobrou noc a my dáme prostor dalším. Tak, 906, 70, 90, halo? 15, diváci, vytáčejte naši linku, ptejte se. Tak pojďte, diváci, stále tu linku máte volnou a stále se můžete ptát. Takže já jdu myslet kartičky. Halo, halo? No, tak kde to je, kde to je? Tady jsem, tady paní Demeterová, já vás zdravím. No, tak kde to je? Tak povídejte, tady paní Demeterová, na co byste se chtěla zeptat? Tak divačka nám vypadla, je to velká škoda. Já bych se jí ráda do karet podívala, ale nemám ani ponětí, na co se chtěla zeptat. Takže mi je velice líto a my musíme pokračovat dál. A ty karty říkají, že vy už nemůžete, ale vám prý do dvou let přichází muž, který by vás toho měl dostat. Samozřejmě záleží to všechno na vás. Ano? Takže tak. A pokud to muže nepřijmete. Můžete to znovu zopakovat? No, to už nemůžu. To už prostě nejde. To mi je líto, mějte se krásně, dobrou noc. Protože zdraví. Zdraví si nekoupíme. A já čekám. Tak. Slyšíme se? Slyšíme se bezvadně. Já mám strašný problém. A je. Jaký? No, já... No, slyším to, bavíte se skvěle, mějte se krásně, dobrou noc. A my dáme prostor dalším. Já myslím, že tam žádný problém nebyl. Problém byl takový, že jste se chtěl slyšet. Takže asi vám to stalo za to, abyste se slyšel. I za to vám moc děkuju. Mějte se krásně, dobrou noc. No a my diváci, my pokračujeme samozřejmě dál. Halo, halo? Slyšíme se? Slyšíme se bezvadně. Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás, pěkně mám takovou starost. No povídejte. Mně je 50 let. A strašně se mi líbí malý děti. No. Je od vás moc hezký. Mějte se krásně, dobrou noc. A my dáme prostě dalším 906, 70, 90, 15. Já si myslím, že tento divák vůbec nebyl jakoby zajímavý, aby řekl takovouhle věc, že se mu hrozně líbí malí děti. Já si myslím, že to je člověk, který má sám za sebou problémy a bude mít ještě větší. Tak, dobrý večer. Dobrý večer. Tak, jaký máte dotaz? Já jsem vám chtěl říct jednu věc. No, já si myslím, že jste to vy, který tady furt neustále volá. Mějte se krásně, dobrou noc. A my dáme prostě další. 906, 70, 90, 15.
Myslím si, že tento divák opravdu má problém sám za sebou, protože pokud takhle volá víckrát a chce jako říkat věci, které se netýkají karet, tak si myslím, že je to člověk, který se fakt velice chce slyšet a chce být hrozně zajímavý. Ale já myslím, že v tomto pořadu není zajímavý. V tomto pořadu je vlastně věžba pro diváci, který v tuhle hodinu to vlastně potřebujou a trápí se. Halo, halo? Dobrý den. Dobrý den. Já mám jednu závažnou otázku. Já bych se chtěl zeptat, jak ty šneci na vaší bluze navazujou? Vaše otázka není jako pro mě překvapující. Mějte se krásně, dobrou noc. A já si myslím, že tento divák má problém sám za sebou. A nebo je to takovej sobec závistivý. Nevíme, necháme ho běžet. Dobrý večer, jaký máte dotaz? No, já mám to takovej, jak vy můžete vidět, že z těch karet poznáte, když vám někdo podá dotaz, že než je rozdáte, tak odpovíte. Halejte se, já bych vám ráda odpověděla, ale ty karty tady máte tak složitý. Ani nevím, kolik vám je let, ale máte prý něco řešit ohledně financí, do něčeho se máte pouštět. Máte tady úžasnou kartu a ohledně práce. A pak tady vidím, jako kdybyste se rozhodoval odcestovat někam, takže vás bude čekat nějaká cesta, takže tak. Ale jde vám naproti, ale na ní budete muset mít paní trpělivost, takhle jsem to chtěla, trpělivost, jo? Bojíte se, máte strach, ale tady jsou dva lékaři a dokonce dva docenty. No, tak tady ale projdete si gynekologicky, jste si nic neprošla? Vy jste si něčím prošla, ty karty vám zkazujou. Váš přítel nebo přítel, halo, halo. Dobrý večer, halo. Dobrý večer. Božena, 51 roku. Ano. Dobrý večer. Dobrý večer, Boženko. Já bych se chtěla zeptat, na naši rodinu byla daná kletba. Ona se má teďka odstranit. Mám do toho jít nebo ne? Já nevím, jestli tam byla klemba, ale ty karty vás tady zastavujou a vůbec do toho nechoďte, protože já tam nevidím, že tam je nějaká klemba, naopak, já tam vidím jakoby kartu štěstí. Pamatujte facto, si. Já jsem po svém tátovi, který mám tady doma ve skříni, protože zemřel. A chtěla spojit s paní, která je v televizi. Ano, to mluvíte přímo se mnou. Ale ona teď je v televizi, vystupuje, takže jak můžeme hovořit paní, se mnou, já když... piju, já piju, koukejte na to. A mluvíte opravdu se mnou, ano? Takže tak, mějte se krásně, dobrou noc. A my dáme prostor dalším. 906 70 90 15 diváci. Dobrý večer, já jsem Tomáš, a je mi 17 let a chtěl bych se zeptat na svoji budoucnost. Je Tomáši, tak to položte, já vám to řeknu přes obrazovku. Mějte se krásně, dobrou noc. Tomášovi je 17, není plnoletej, ale i přesto, že se sem dovolal, jeho budoucnost je trošku složitá, je trošku uzavřenější, dost věcí si nechává pro sebe, jinak je to člověk, který je lítostivý, obětavý. Ale ten mladší bude nepřesný, jako kdyby vás chtěl oblbnout. Poznáte to tím, že po vás bude chtít hned nějakou částku. Kopně toho do prdele, já si to můžu dovolit. Jo? Tato linka je stále volná, sem ke mně do studia, což je velká škoda. Protože já se s vámi musím loučit.